Takže čau lidi, já vás zdravím u Eveliny v kuchyni a dneska si uděláme vývarovou polívku z vepřové kosti. Budeme potřebovat vepřovou kost, sůl, pepř, nový koření, nějakou zeleninu. Já mám nastrouhaný petržel, celer a mrkev, jeden stroužek takovej velký česneku, jednu cibulku. A zaveříme si tam takový kapání, neboli strouhánek, tomu říkáme. A do toho přijde jedno vajíčko, krupička dětská a hladká mouka. Takže ze všeho nejdřív, co teď udělám, tak si rozehřuju troubu na 200 stupňů a ty kosti si dám do zlatova opéct. Trvá to, já nevím, zhruba plus minus 20 minutek. Takže jdeme do trouby teďko. Takže tady mám to jedno vajíčko, nesolím ho nic. Dneska si ho trošku rozkvrdlám. Někdo, kdo chce toho mít víc, tak může přidat třeba půl skořápky vody, ale já to nedávám, protože toho toliko nepotřebujem. Přidám si tak od oka krupičku, tak aby bylo čtvrt porce té krupičky a zbytek budem dodávat mouku. Je jedno, z jaký to uděláš, jestli z hladký, z polohrubý nebo z hrubý. Jo, musí ti být takový prostě tuší těstíčko. A je lepší to udělat hned, aby jsme to následně mohli šoupnout do ledničky, aby nám to ty dvě hodinky třeba odpočinulo a trošičku stuhlo. Když už mám takovouhle hustší kaši, tak tam budu přisypávat mouku. Já mám hladkou, takže takhle dám hladkou mouku a musíš si s tím prostě vyhrát. No, musíš si udělat takovou kuličku, jakoby, no. Takže já to budu teďko chvíli hňácat, než mi to udělá trošičku pevnější konzistenci. Jo. Aby se to prostě nemudlalo a šlo to hezky nastrouhat. Takže teďko už mám takový větší hrudečky. Takže si to vysypu. Pěkně. A budu se snažit udělat kouly. Jo. Hezky. To. Pořádně udělám v takovou kouličku, aby to bylo takový tuší těsto, aby se to líp strouhalo, jo. Takže. Takhle si s tím chvíli pohraju. V momentě, kdy to osolíte, tak to vajíčko zřídne a nebude to ono, jo. Fakt je lepší to vajíčko nesolit. Někdo solí, já nesolím, no. Tak. Tak. A já myslím, že už to je pěkně tuhý. Takže teďko to takhle dám na talířek a do ledničky. Nebudu to dávat do pytlíku, aby mi to nenavrhlo a aby to nebylo moc měkký, jo? Takže kosti se mi teďko pečou minimálně 20 minut. Já vám potom ukážu, jak to má vypadat, musí se to hlídat. A kapání teďko strčím do lednice. Tak, kosti mám po 20 minutách, opravdu po 20, takhle hezky opečený, takže si je Ježišmarja. Takhle, když jsou hezky zlatý, jo, tak je hodím do hrnce a přidám si k tomu tu zeleninu nastrouhanou. Nakrájím si k tomu tu cibulku. Takhle si k tomu nakrájím tu cibuli najemno, protože kde je cibule, tam je chuť, že jo? Česnek jak by smet, mám takovej veliký, takže si ho takhle překrojím na čtyři. A udělám si takový malý plátečky.
Tak, když tam takhle nastrouhlý, nařezaný, nakrájený, tak to hodím k těm kostem. Trošku to opepřím. Trošku novýho koření přidám. No tak pojď. Tak. No ještě trošku. A dám sůl. Asi tak lžičku. Jo. Teď si vezmu vodu, studenou vodu. Aby se mi to nezakalilo. Zaliju to studenou vodou. Určitě budu mít málo v konvici, no jasně. Ještě. Takhle to zaliju, ať je ta kost celá ponořená výborně. A zapnu to a dám to vařit. Budem to vařit asi tak přibližně hodinu, hodinu a půl, až bude to maso okolo té kosti měkký. Ono, když se to takhle peče, tak už to potom je měkký rychle. Možná bude stačit i jenom hodina. Uvidíme, musíme zkoušet. Takže dávám vařit a řeknu vám potom, jak dlouho se to vařilo. Tak, hodinu a půl jsem vařila polívku. Teda teď si vyndám ty kosti, jestli se mi to povedlo. Ježiš, Maria. Opařit. Takže je vyndám. Jedna, ještě tam bude nějaká jedna malinka. Si ji vylovím teda. Tak pojď. Jo, teď se mi to tady mlží trošku, že jo? Tak, mám vyndaný ty kosti. Dám si je chvíli vychladnout. Tak, vyndala jsem si z ledničky naše kapání strouhání. Je to fakt pěkně stuhlý, jo. Vezmu si struhadlo a pěkně to nastrouhám. Teď to půjde pěkně, protože je to pěkně tuhý. A takhle jsou to takovýhle jakoby nudličky falešný. Jo, takže já si to teďko pěkně takhle celou tu kuličku nastrouhám. Tak, když to mám takhle pěkně nastrouhaný, dám si zase zavařit tu polívku a až mě začne vařit, tak si tam dám to kapání. Budu to kapání zavářet asi tak, aby bylo pěkně měkoučký. Já nevím, cirka 5 minut stačí, jo. Už mi to tu začíná bublat. Jo, je tam pěkně ta zeleninka, ta cibulka. A jak jsme to dali opéct ty kosti, jak byly hezky zlatavý, tak ten vývar bude taky takovej zlatavej. Tak. Už to bude vařit. A teďko, když už mi to začalo vařit, tak tam hodím takové pěkně všechno to kapání. To kapání, když ti zbydou vajíčka třeba z něčeho, dá se to udělat i jenom z bílku. Třeba když vám zbydou bílky, a můžeš si ho nechat takhle nastrouhat a nechat na válku nebo na talíře nebo na něčem uschnout. A když to hezky uschne jako nudle, tak to můžeš použít třeba někdy příště, ale my pro malýho máme rádi takový hustší polívky, takže já jsem to tam dala všechno. A teď konc to nechám těch fakt aspoň 5 minut, aby to hezky bylo měkoučký, to nechám vařit. Tak a mezi tím, co mi ta polívka bude vařit s tím kapáním, tak já si vezmu ty kostičky a takhle, co tam mám za masíčko, hele, hezky to jde krásně od kosti, tak si ho takhle trošičku oberu a nakrájím na menší kousíčky, aby jsme to mohli dát do té polívky. Takže co jsem obrala to masíčko, no ono ho moc není, ale to nevadí, tak je tam takhle prdnu. Jo. A furt ještě, to není těch 5 minut, ještě to moc navaření není. Tak to ještě nechám pěkně vařit. Tak, mám tady jednu zelenou cibulku, takže si ji nakrájím, ať nám tam plave něco trošičku zeleného. Kapání už bude měkký, takže to takhle
nakrájím polívku. Vypnu. Hodím tam to kapání. A nezbyde nám nic jiného, než můžeme servírovat. Tak vezmu si naběračku a naleju to na talíř. Ale ještě já jsem to vůbec nechutnala, takže ani nevím, jestli to vůbec má nějakou chuť, ale myslím, že jo. Je dobrá, takže nemusím tam přidávat vůbec nic. Takže si hezky naleju na talíř. Kouří se z toho hezky. Tak. A takhle vypadá náš vývar z kostí. Takže já vám přeju dobrou chuť. Mějte se krásně. Díky za to, že podporujete takhle Evelínku. A snad někdy příště. Tak čau.